Máme tu další otázku od Karla z Modřan. Problematika ubytoven, kde na sociálních dávkách rodin či jednotlivců parazitují takzvaní podnikatelé, kteří tyto prostory pronajímají. Tak já myslím, že každý z vás určitě k tomu bude mít svoji připomínku nebo odpověď. Pane ministře? Tak já s dovolením začnu, protože je to bohužel jaksi moje odpovědnost na můj rezort. Ale musím tady odkázat na pár věcí. Za prvé, tento fenomén se rozmáhá poslední dva roky. To znamená, od provedení takzvaných sociálních reformer mého kolegyho předchůdce, pana ministra Drábka, to znamená první roku 2012. Dříve tyto problémy toho typu nebyly, protože proto neexistoval prostor, aby někdo mohl takovýmto způsobem zneužívat veřejné prostředky. A teď v čem to spočívá? Spočívá to tedy v tom, že takzvané dávky v hmotné nouze jsou základní dvě, když to zjednoduším, příspěvek na živobytí, který má složitý algoritmus výpočtu a navazuje na dávky státní sociální podpory, včetně příspěvku na bydlení, který je ve státní sociální podpoře, ale má tam druhou dávku, která se jmenuje doplatek na bydlení. A tento doplatek na bydlení je vlastně jakási kvázi dorovnávací dávka společně posuzovaných osob do takzvaných normativních nákladů bydlení. Čili zákon nestanovil tady v aplikaci nebo možnosti přiznání toho doplatku na bydlení jednu zásadní věc. Nevyžaduje jako ostatních dávek trvalé bydliště a trvalý pobyt. To je první věc, kterou prostě v rámci velké demokracie, svobody a volnosti my ten institut takový nepotřebujeme, čili ta fixace tady není. A na tuto dávku v hmotné nouzi doplatek na bydlení má fakticky nárok každý, kdo se někde ubytuje. Přičemž, já to musím jako takto říct, 2/3 jdou správně do vlastnického a nájemního bydlení a to je v pořádku. Týká se to asi v dané chvíli, řekněme, nějakých 65 000 osob. A poslední asi 28 000 až 30 000 osob se týká forem takzvaného jiného bydlení, jiného ubytování. A tady narážíme na to, co je velmi opticky jaksi známo a kde to zneužívají podnikatelské subjekty nehorázným způsobem. Dávka je vyplácena a je tam řečeno, že dávka se vyplácí těmto občanům, kteří se teď někde přinesou smlouvu o ubytování z ubytovny, protože nemají jinou možnost ubytování. V té smlouvě už je napsán přímo účet toho pronajímatele ubytovny, čili ta dávka jako taková vůbec neputuje za tím člověkem, putuje zpravidla za tím ubytovacím zařízením, které je často neskoulované, nehygienické. Je tam přihlášeno do malých prostor příliš mnoho osob. Ty osoby tím, že tu dávku sdílí, tak dostanou na doplatku sumárně relativně hodně peněz. No a pak to funguje podle našich zkušeností tak, že ten ubytovatel prostě vyměří nájem, který je naprosto nemravný, neodpovídá ani ploše, ani charakteru toho ubytování, tu dávku zinkasuje a část té dávky pochopitelně potom po dohodě asi s těmi příjemci jakoby jim vrací. Bohužel ta dávka je těžce přezkoumatelná. Já jsem vytvořil jsem skupiny inspekční, které do těch míst, kde se nám prudce dynamicky zvedlo čerpání této dávky. Jenže to je velmi složité, protože tam musíte mít alespoň 2-3 lidi, protože do těchto lokalit vyslat sociálního pracovníka jako jediného, který bude přezkoumávat dávku v tom prostředí, je nepředstavitelné. Za prvé, tam nikdy nezastihnete ty lidi, kteří tu dávku berou. Za druhé, nejste schopen zkontrolovat ve své podstatě, zda není registrován někde jinde. To jsou velké činžáky, byl jsem v Havířově, které byly po panu Bakalovi, to se odkoupilo za pár korun a tam žijí stovky a tisíce lidí. U nich nejste schopen zkontrolovat a přezkoumat tu dávku, zda je či není oprávněná. Takže tam, kde to narůstá, tam jsou ty inspekční skupiny, kde jsem nařídil, pokud jsou pochybnosti, aby byla dávka odňata. To je první věc. Druhá věc, ta represe nám nepomůže, protože zase ty lidi budou na ulici a nenajdou jinou formu bydlení. Čili z 30 000 bezdomovců si vytvořím dalších 30 000 bezdomovců, kteří budou na ulicích obcí a měst.
to prostě není tak jednoduchá záležitost. Takže se současně mění metodika a připravuje novelu zákona, aby dávka jako taková byla vázána na standardy bydlení, na metry, které se týkají jednotlivých osob, buď je to samostatná, 1+1, nebo 2+1 dítě, nebo rodina plus 2 děti, nejvíce 3 děti, na to nastavit standardy podle metrů, prostě potom toto bydlení takto ohodnotit do výše normativních nákladů. Musí to jít za příjemcem té dávky i nikoliv někam jinam. A s těmito prostředky už tito lidé jsou schopni nepodporovat tyto šmejdy, tyto podnikatele, kteří to zneužívají, ale jsou schopni si najít levnější nájemné bydlení, které je znovu vrací do reálného života. Tyto ubytovny je vedou k sociální exkluzi a k návykům, které jsou po určité době téměř nevratné. Takže jako novela zákona, která jednoznačně změnil se metodiku, normativní instrukci, zařídil kontroly a míra zneužití prostě já si myslím postupně bude klesat a jakmile se přijme tento zákon, tak zcela určitě se to výrazně zlepší. Poslední slovo k tomu. Žádná z vlád posledních 7 let neřešila problematiku sociálního bydlení. Od té doby, co se privatizovaly fondy bydlení na obcích a městech, nikdo se na obcích a na městech nezabýval tím, že v jejich populaci se vždycky najde část lidí sociálně slabých, problémových, které musí nějakým způsobem na přechodnou dobu ubytovat tak, aby prostě měli střechu nad hlavou. A k tomu se zavázala Česká republika i v rámci Evropské unie. Ale dnes ty obce už ty fondy nemají, byly privatizovány a nikdo jim nedá zdroje ani peníze na to, aby reinvestovali, aby je znovu postavili, pokud proto nebude jasný program, který musí být státním centrálním programem, ale s vícezdrojovým financováním. Centrum dává impuls, garantuje 5-7leté financování, řekněme, 1/3. Kraje, kterých se to týká, páce jsou spolu zodpovědné za ten sociální stav, mají třeba 2/3, řekněme 10% je spoluúčast obcí, který na to musí někdo najít peníze, a třeba 20%, který bude komerční úvěr v zástavě tady té stavěné nemovitosti, který lze splatit potom z těch obecních zdrojů klidně z nájemného během těch 10 nebo 5 nebo 10 let. Ale musí to být systémové řešení, které nám pomůže vzít ekonomický fundament těm podnikatelským podvodníkům, aby brali peníze jiných občanů, žijí na jejich úkor a ti, kterým to patří, vlastně to svým způsobem nedostávali. To je prostě deformace, kterou jsem zdědil, kterou jsem nemohl hned změnit, ale tu je třeba změnit jako jednu z prvních věcí. Tam ten únik je v řádu miliard ročně. Takže nabízíte systémové řešení, které vychází ze změny legislativy, která se 7 let kombinace neměnila. Tam, kde můžeme měnit věci hned, měníme hned podzákonné normy a restrikci. Tam, kde je třeba systémové řešení, musí jít systémové řešení, ale podložený dlouhodobým garantovaným financováním. Abychom řešili problém a ne ty následky. Jako byl fond bydlení, tak je třeba sociální bydlení, je program na 7 let nebo 10 let, má takovéto podmínky pro financování a stát automaticky musí tyto prostředky v rámci budoucích rozpočtů zavázat a alokovat. Ne, že řekne, já tam nemám, musím osekávat, takže tento rok dám, příští rok nedám. To pak není systém, to je bordel. Ano, já myslím, že to je to správné slovo. Stáňo, vy tady bezesporu zastupujete ty poctivé a pracovité podnikatele. Pan Karel z Modřan tady použil přívlastek takzvaní podnikatele. Je to jenom věc morálky nějaké? Takzvaní je určitě tak trošku zavádějící. Co to znamená takzvaní podnikatele? Jsou podnikatelé, kteří pracují a jsou podnikatelé, kteří nepracují, kteří víceméně se vezou na takové té vlně toho rádoby podnikání, které nikde není vidět. A já si myslím, ty, kteří podnikají poctivě, tak ty by měly do budoucna být zvýhodněny. A je na to jednoduchý recept. To každý, kdo toho dotyčného člověka zná, tak ví, jestli pracuje nebo nepracuje. Je to všechno jenom o práci a o přístupu k tomu podnikání jako takovému. Protože člověk, který začne podnikat a vtáhne do podnikání svoji rodinu, tak určitě má po celou tu dobu svého podnikání zájem na tom, aby ta firma rostla, aby produkovala a aby ty lidi všichni, kteří tam pracují, se měli dobře. A to je ta 12-hodinová práce každodenní.
Jsou ty hodnotové žebříčky společnosti v současné době nastaveny tak, že ten pracovitý podnikatel je někde nahoře? Pracovitý podnikatel je na tom čím dál hůře, jak už tady pan ministr Koníček říkal. Od roku 2011, myslím si, že podnikatelé dříve sem tam něco vydělali, dneska už skoro nevydělávají a chmatají do svých úspor. A to je můj osobní takový přístup k té věci a myslím si, že nejsem daleko od pravdy. Já ještě dovolte jednu věc, já prostě jak mě to napadá. Tady je ještě jeden vyloženě důležitý aspekt a ta kategorie se jmenuje minimální mzda. 7 let s tou kategorií nikdo nepracoval. A poté tady máme tedy zástupce drobného a středního podnikání. Je možno i položit otázku a já spoustu takových firm znám. V momentě, kdy se projednávalo zvýšení minimální mzdy z 8000 korun, vážení, na 8500 korun jako minimální mzdy za měsíc, za plný pracovní úvazek, tak je tady velký odpor, zejména sdružení asociace, které sdružují, řekněme, malé a střední podnikatele, kteří říkají, no jo, když tohle to chcete udělat, vy, naše republika se stává nekonkurenceschopná a budete produkovat nezaměstnané. Můj dotaz je hrozně jednoduchý. Jestli nedokáže podnikatel zaplatit za plnou pracovní dobu průměrné, nějak edukované práce, ani 12-13 tisíc korun bruto, tak já bych zakázal, aby podnikal, abych mu vzal právo k podnikání. To prostě, to není podnikání, to je prostě otrocká práce, která v 21. století si plete podnikání s otroctvím 19. století v Černém kontinentu. A tyto argumenty, které zastávají některé politické subjekty, jsou podnikatelsky naprosto liché. Jsou naprosto liché. A v momentě, kdy si takovýto podnikatel nemůže dovolit zaplatit 8,5 nebo 9 tisíc korun za kvalitní práci 180-200 hodin měsíčně, tak nemá co v podnikání dělat. Ať hledá práci, ať se nechá zaměstnat a bude platit aspoň plné zdravotní a sociální pojištění, a bude pro tu společnost prostě aspoň nějakým přínosem. Takže já si vážím podnikatelů z hlediska pokory, poctivosti a toho úsilí. Ale aby podnikal s tím, že působí neštěstí, bezpráví a je za hranou práva u lidí, kterým nedá ani pracovní smlouvu, vezme je na zkoušku, ani jim nedá to, co slíbí na ruku, nabádá je ke švart systému a k černé práci, to přece není podnikání. S tím souhlasím. To je věc, která... Ale to je tak vážná nemoc této společnosti, že to je věc, kterou je třeba opravdu zásadně řešit. A dokud to nebude platit tak, kdy já tvrdím, a existuje na to v Evropě komparace, minimální mzda by měla dosahovat minimálně kolem 45-50% hrubé měsíční mzdy v daném oboru. Jestliže se pohybujeme někde hrubým měsíčním ze 25 tisíc, tak já tvrdím, že 12-12,5 tisíc jako kategorie minimální mzdy je přesně ta úroveň, která musí motivovat lidi k práci a nikoliv k tomu, aby chodili a žili z dávek. A většina lidí je poctivých a pracovat chtějí. Lidi nechtějí žít doma v beznaději a žít z dávek. A my jsme tady tuto kategorii potlačili natolik, že se nikomu vůbec, ani když už by ta práce byla, ta práce nevyplácí hledat, protože pan podnikatel mu dá hold 8 tisíc, protože mu to zákon umožňuje. A tady už neplatí smluvní volnost, to je o slušnosti, korektnosti a to je o něčem, co je za hranou podnikatelské etiky. A tady je třeba dělat tyto osvětu a vážit si těch podnikatelů, kteří podnikají. Já za celý život, když jsem šel na ministerskou funkci, i lidi, kteří jsou ve vrátnici nebo ty nejjednodušší profese, nestalo se, že by měli pod 18, 16, 18 tisíc hrubého. Lidi, kteří pracují ve fabrikách, tak přece musí umět živit rodiny, musí investovat, musí spotřebovávat, musí vychovávat děti. To prostě jinak ta společnost fungovat nebude. Takže minimální mzda, a já tvrdím, pokud bychom měli tu možnost, ne do konce roku 18 postupně zvýšit na 12. Okamžitě při sebelepší první příležitosti projednat se zaměstnavateli, projednat s odbory, hledat kompromisy, ale i pro ty zaměstnavatele ukázat ty výhody, jaké to má.
To prostě opravdu odseparuje špatné podnikání od dobrého a budeme kultivovat konečně podnikatelského prostředí, jaké známe v Rakousku, v Německu a kdekoliv jinde. Jinak se toho problému nezbavíme. Jste mluvil o tom, že to je nemoc, pane ministře. Já osobně si myslím, že těch nemocí, kterými trpí tato společnost, je tolik, že kdybychom měli vakcíny, jakože je nemáme a všechny je přeočkovali najednou, tak to pacient nepřežije možná. Já zase jako státní zaměstnanec se všemi těmi jistotami, co státní zaměstnanci máme, tak já mám prostě k podnikatelům velkou úctu, protože já si tam vážím toho rizika, že prostě jdete do něčeho, musíte opravdu stát. Takže slušný podnikání, to má můj velký respekt. Já jsem se samozřejmě jako bankéř nenarodil ani v tom, takže já jsem měl taky možnost si krátce vyzkoušet podnikání asi 3 roky. Jsem sám prodával zboží, drogistické zboží na malém městě a můžu říct, že to je největší škola života, kterou dostanete. Protože jednak vás všichni znají, všichni vás sledují, sledují ceny, chtějí mít všechny novinky hned, okamžitě, takže i oni vás tlačí do toho, abyste byl stále lepší. Na druhou stranu to, jak tady zaznělo, on ten živnostník, mně to vždycky přišlo tak, že nabíráte vodu sítem a čekáte, kolik kapek vám spadne, protože se snažíte, stále máte do čeho investovat. Zlatinka žádná tam neumí. Bohužel ne. A už je vyryžováno. Už je vyryžováno. A pak jedna věc potom, když se na to díváte z té druhé strany, když to vidíte, vidíte ty výkazy, vidíte, jak to je. Byla třeba jedna věc, kdyby šlo i v současné době prosadit třeba takovou velmi jednoduchou věc, aby když někdo nezaplatí fakturu, tak by to byl trestný čin. Vemte si, že možná to by byla jedna z věcí, odstranit byste možná druhotní platební neschopnost. To by byla krása, když každý už by věděl, že když už vás chce okrást od začátku, nemusí měnit názvy a IČ, aby tam chodil si stále brát to zboží. Takže jsou lidé, kteří v tom umějí chodit na hraně. A pak si vemte, že je jako ten malinký, který se snaží přežít, dělá pro to všechno. Pak jsou větší subjekty, které samozřejmě můžou, mají, třeba i je pro ně dostupnější, třeba i ta banka, jako v rámci spolupráce a financování. No a teďka pak vidíte výkazy, vidíte, jak se optimalizují daně a pak třeba zjistíte, že firma vede 3 účetnictví. Jedno pro sebe, aby vůbec věděli, jak na tom jsou, jedno pro banku a jedno pro finanční úřad. Stačí vám to? Pánové, navrhuji, abychom poslední slovo dali ženě. Já bych se k tomuto vrátila. 30 dnů je moc hezká myšlenka, tu mám i já, ale za roky podnikání vím, že kdyby tady v tomto státě fungovala justice a právo tak, jak funguje v ostatních státech, tak bychom tady dneska neseděli a neprobírali tyto věci. Je to zkušenost dlouhodobá, protože jsem podnikala i venku a vím, že prostě tam nic takového nebo existuje, ale ne v takovéhle míře, jako je to tady u nás v našem státě. Prostě když nezaplatíte, tak tam máte různé sankce, které začínají od eura, 40 euro, 50 euro už za jeden den. A to si potom každý promyslí, jestli vůbec takhle chce podnikat nebo nechce podnikat. A myslím si, ano, a to prostředí donutí dělat z toho člověka slušného, i kdyby měl prostě takovou, jakoby, že by chtěl odskočit, tak neodskočí, protože už je zařazený mezi neslušný podnikatele. A tak by to mělo být, ale bohužel jsem ještě nepotkala nikoho, kdo by tady z těch politiků chtěl řešit spravedlnost v justici. O tom se pořád jenom léta mluví. No chtělo mnoho. Ale nedokázalo. Ale nedokázalo. Takže to si myslím, že by bylo v pořádku, kdyby opravdu to existovalo, že by člověk si přišel zastěžovat, nezaplatil fakturu, ten dotyčný by tam do toho padal tak, že by tím padal svým majetkem a svým jménem a okamžitě by bylo všechno vyřešené. Ale bohužel to zatím není. Nicméně. Jsme tady, diskutujeme a já vám děkuji za to, že se nebojíte říkat své názory a děkuji vám také za návštěvu ve studiu e-Hyde Parku. Našimi hosty dnes byly Stanislava Tumová, předsedkyně krajské organizace strany práv občanů Zemanovci Středočeský kraj. Děkuji, Stáňo. Taky děkuji. Inženýr František Koníček, ministr práce a sociálních věcí České republiky. Děkuji i vám, pane ministře. Profesor doktor Miloš Adamec, kandidát věd, profesor chirurgické kliniky 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Děkuji. A také pan inženýr Ladislav Košťák, bankovní úředník. Děkuji i vám za návštěvu.
Vážení diváci, děkujeme za vaši vzácnou pozornost. Prostor pro vaše dotazy a další informace najdete na stránkách www.ehydepark.cz. Na viděnou.